Jsme jeden z největších světových hráčů na poli pojišťovnictví. V České republice působíme již více jak 25 let. Jsme specialisté na pojištění života, nemoci a úrazu. To znamená, že se zaměřujeme na to, co je pro naše klienty klíčové a rozhodující. Máme širokou obchodní síť po celé České republice, kterou se nám daří rozšiřovat, a pro jejich další rozvoj potřebujeme nové kolegyně a kolegy. Hledáme jak zkušené obchodníky, kteří budou nabízet naše produkty a služby koncovým klientům, tak i manažery, kteří si budou budovat své vlastní týmy a o které se budou starat. Obchodník musí být v první řadě velice pracovitý, musí být cílevědomý a musí mít silnou vůli jít za úspěchem. A manažer ten musí mít velice podobné vlastnosti. Musí také velice tvrdě pracovat, musí jít za svým cílem a musí mít silnou touhu být se svým týmem úspěšný. Noví kolegové mají možnost vstoupit do našich řad po celé České republice. Hlavní náplní jejich práce bude vyhledávat nové klienty, zjišťovat jejich potřeby a potom nabízet to správné řešení a samozřejmě následně o ně pečovat. Budou se pohybovat hlavně v terénu, kde budou za svými klienty jezdit, ale mají samozřejmě i možnost využít našeho zázemí, to znamená našich kanceláří. Nezáleží na tom, jestli máte zkušenosti přímo z pojišťovnictví nebo z jiného oboru. Důležité je, abyste se rozhodli, čeho chcete dosáhnout a v jakém prostředí chcete pracovat. My jsme specialisté ve svém oboru, jsme moderní firma, vzájemně se respektujeme a všichni členové mého týmu mají šanci si velice slušně vydělat, být úspěšní a splnit si své sny. Je to na vás, rádi vás uvidíme.